Ne, tak tady tento obdélník na těch obou půlkách. So easy, all players dribbling. Všichni hráči budou driblovat. And all players inside. Všichni budou uvnitř tady toho objektu. All players inside. And they try to touch a player with the ball who is dribbling in this space. Touch, only touch, immediately he has the ball and he starts to play. And the other one try to touch another one. Easy. Takže ten, co nemá balón, tak se snaží dotknout toho, který má balón, a v momentě, kdy se ho dotkne, tak přebírá balón a ten druhý začíná honit. Klasická honíka, víceméně. Go! This inside. So somebody forget his ball. Okay, stop. So you during this first exercise. Takže během tohoto prvního cvičení bychom nechtěli žádné žduchání a žádné svírání od obranců. The second, they continue with the idea, but to touch the player at first, to touch the player, no pushing, but touch him, and immediately he try to take the ball and continue to change status, attack, defense. No, takže měl by se ho snažit opravdu jenom dotknout, ne žduchnout, nebo ne nějak... The same. No, on the leg, the body, po celém těle. But no pushing. The same. Go. At the same time, you can observe which players are more in defense position, behavior, and someone are more in attack, offensive behavior. Na této hře můžete vidět, kteří hráči jsou více vyvinuti z pozice obrany a z pozice útočné. Okay, stop. Next, third variant. Další třetí varianta. They try to steal the ball. Dribbling, and they don't touch, but try to steal the ball without foul. Snažte se vypíchnout balón bez faulu. And now you will see the players who are able to dribbling the best way or in a difficult way. Tady můžete vidět, kteří hráči jsou schopní nejlépe driblovat v rámci nějakého zatížení a nějak
nějakého snížení. We can observe some players with a very good level to manage the ball and someone with difficulty. Můžeme vidět, kteří hráči jsou vyvinutější v driblinku a kteří naopak potřebují ještě hodně trénovat. Stop. Four players, same situation. Stejná situace. But if you lose the ball, you go out. Dribbling, catch the ball, and you lose the ball, he must go out. He's out of the game. Pokud ztratíte balón, pardon. Yes, if you succeed to steal or to push the ball outside, the player is out. Takže pokud vám někdo vypíchne balón nebo ho ztratíte, tak musíte jít ven za hřiště a už se nevracíte. Zůstáváte venku. Jo? So we don't change the four players. Takže neměníme ty 4 hráče, kteří brání. Jo? Pořád brání ti stejní 4. Easy. A ten, kdo vypadne, jde až sem, a If they are going outside, eliminate also. If one player is going outside of area, he is eliminated. Pokud někdo vyběhne z toho pole, tak by taky měl vypadnout, jo? Měl by taky vypadnout. Stop. Stop. We count how many players with the ball. Počítáme, kolik hráčů je tady s balónem. How many? Okay, so now we change 4. Ty 4, co chytali, kde jsou ty 4, co chytali? Pánové, ty 4, co chytali, kde mám? Kdo neměl balón na začátku? Kdo neměl balón, když se začínalo? Tak ho půl ten balón, ty ho nemáš půl. Yeah, so now we change 4 new attackers. 4 noví útočníci. 4 new attackers. Different. Obránci. Different change. All players. Předejte si míče a 4 hráče bez míče úplně jiný, než byli. A vem si balón, ty nejseš šutový. Pojďte do hřiště. All. With the ball or without 4 ball. obránci, Kemie, pojďte se, 4 bez balónu, ať vás vidíme. 4 a zbytek si bere míče. With the ball. 4, So now we will use 30 seconds and then try in 30 seconds to put out most of the player with the ball. Máte 30 vteřin na to, abyste se snažili vypíchnout co nejvíc míčů. Jo? Touch as quick as possible. The same rules, yes. Stejné pravidla, to znamená, ten, kdo ztratí balón, tak jde pryč, nebo ten, kdo vyběhne z té oblasti, z toho obdélníku, tak jde pryč. So have a look now about the behavior under time pressure, how the attackers or the players without ball, they will use the rule as quick as possible to put out majority of the, and how the defenders protect the ball. Have a look about the behaviors. Můžete si všimnout toho, jak v momentě, kdy dojde k nějakému časovému tlaku těch 30 vteřin, tak ti obránci se chovají daleko rychleji, než pokud ten interval nemají omezený. Pánové, na stopky 30 sekund. Rozprostřete se, když oni k vám přijdu a hned vás trefně udělejte, prostě vás je 8, oni jsou 4 nebo 10. Jdem. No a jdejte se. Out. Excellent, bravo.
Excellent. Come back. Only because I asked them why, majority of them, they change immediately the area. Why they change the area? Only because my question. They need to understand the situation, how to manage to be alive with the ball and not to follow my explanations. Paul teďka řekl, že vlastně na základě jenom otázky, kterou on položil, se ti hráči vlastně rozprostřeli. On se chtěl teda zeptat, jako proč jsou tam, já jsem řekl, ať se předvystínám. Ale on chtěl říct, že v momentě, kdy se zeptá, tak bychom měli ty hráče donutit, nebo tak ti hráči sami začínají přemýšlet a sami začínají dělat jiné věci, než po nich ten trenér přímo chce. Now, next rule, touch, sit down with the ball, sit down, dribbling, try, dribbling, and you try to help him, touch, dribbling, touch, and he can continue to play. But dribbling and touch against 4. 30 seconds. 30 seconds. And we will count. Takže v momentě zase 30 vteřin. V momentě, kdy se ten lovec dotkne toho nějakého hráče, tak ten si musí sednout a driblovat v sedě. A může přijít další hráč, který je útočník, a ten mu ten míč může, když ho takto vypíkne nahoru, tak v tu chvíli ho oživí a může hrát znova. Rozumíme tomu. Tak 30 sekund jdeme. Pojď. Stop. Don't move. How many players alive with the ball? Stand up. How many? Only one. Okay. Good. Pouze jeden hráč zůstal stát s míčem. When you have the ball, think about to protect, to continue to dribbling and also to help your partner when who is sitting down. Útočníci, mějte na vědomí to, že se snažíte chránit ten míč a také, že můžete zachránit nějakého svého kamaráda, který sedí na zemi v tu chvíli. Okay, four attackers. Opět 4. Of some players, they are a better understanding how to protect the ball and how to protect and to help. And someone, they are thinking only to protect the ball. Můžete vidět, že ti hráči změnili svou strategii na základě tady těchto pokynů a uvědomili si, že můžou chránit ten balón a že můžou také pomáhat těm spoluhráčům. Each one. We have four players without ball. Opět 4 hráči bez míče. The same area. Stejná oblast. Yes. Okay, the same idea. They try to touch, to steal the ball. Vy se snažíte vypíchnout míč. Steal the ball when it's dribbling. Vy driblujete a vy se snažíte vypíchnout balón. And you, when they're dribbling, they can try to catch the bigs. Yes. A vy se můžete snažit utrhnout jim ten ocásek. Jo, vytáhnout jim ten ocásek. Vy snažíte vybrat. Oni se snaží vás driblovat, jo? A jak to je If the bigs is out, eliminate. Pokud vy někomu z nich vytrhnete ten ocásek, tak ten jeden, kterému ten ocásek vytrhnete, musí jít pryč a končí. Máme čas. 30 seconds. 30 vteřin jednou. Tak chápem, jdeme. Pojďte. Yes. It's not necessary to sit down. Not to sit down. Nemáte sedat.
Okay. Yeah. Okay. It's not a little bit more complex. Continue to dribble and try to catch the bits. Not easy. Určitě vidíte, že není jednoduché, když hráč zároveň dribluje a snaží se získat ten ocásek toho. But someone a very good level to do this. Ale někteří mají, jak je vidno, vysokou úroveň tady této činnosti. Also observe when they are in defense without ball, also strategy to protect the bips and at the same time not to push, not to catch the ball but steal the ball. It's not easy also in this age category, but must start to be able to steal. This is the basic for this category, steal the ball. Všimněte si taky chování těch, co se snaží, těch, co vypíchují ten balón a snaží se, jak se snaží ochránit ten svůj ocásek, že často upřednostní ten ocásek předtím, než aby vypíchli třeba balón a svého toho. Okay, now last variant with this. Poslední varianta tady v tomto cvičení. When you lose your ball, now you are attacker. Immediately. When you lose the ball, defender. V momentě, kdy ten hráč ztratí balón, kdy mu někdo vypíchne balón nebo ho ztratí, tak se okamžitě stává tím, co bere ty ocásky. So we'll start with 4 defenders, but later we'll have a lot of defenders. Začneme se 4 obránci a v průběhu té hry těch obránců bude 20 seconds. 20 vteřin jenom. 20. Stop. How many at the 4 players? 4 hráči. 3 groups. The same color. Bips. Ano, rozlišovat. 4. Yes. 4. The same color. Bips. 3 groups is okay. 3 groups is okay. 3 groups. Yeah. 5 and 4 players. Yes, it's okay. Bips. The same color. Každá skupina má jednu barvu rozlišovátku, jo? Yes. So you, this area, and one outside. Takže 2 skupiny půjdou sem do toho prostoru a 1 skupina zůstane venku. Orange and green. Oranžová a zelená půjde na hřiště. One ball. Jeden míč. One ball. Put the ball in the same area. Don't throw the ball in any. Všechny balony pojďme dát tady na jedno místo. Two groups, one ball. Jeden míč pouze, jo? Domluvte se na jeden balon. One ball. Five against five. Excellent. So, 2 groups, 2 teams. 2 týmy. We have 4 spaces. Máme 4 oblasti. With the 2 codes between. And you go with me. Pojďte za ním. Stop. To have 1 point, we need to change with a pass, a bounce pass between the 2 codes. Bounce pass. Abyste získali jeden bod, tak potřebujete ten balón nahrát o zem skrz tu bránu. 1 point. To je za jeden bod. This side or this side. This is okay. Nevadí ze které strany, může být i zvenku. Then
Now we need to have 3 points to win the game. Potřebujete 3 body, abyste vyhráli tady tuto hru. Jo, tady s těma dvouma kůželama můžeš to hrát. Docáháš, nebo burcáš, jakkoliv. Tak to bude zrovna play ještě. A máme 4 body, přes který můžete dát góly. At the same time, the second team tried to steal the ball and to do the same. A druhý tým, vy se snažíte ten míč vypíchnout a poté se z vás zastanou útočníci a v tu chvíli můžete zase hrát skrze jakoukoliv branku. Yeah. A je jedno, na jakou z těch 4 branek budete útočit. So, do they know this game or not? Okay. So no, only passing. Jenom si dávat bez driblinku. Passing. Poslouchej, rozeberete si s oranžový každého hráče. 1 minute. 1 minuta. 1 minute. Minutu, je. Najdi si prostor, no, běž na ne. No, a nahrávej to. Proti jdeme. Stop. If some fouls like steps at the beginning, don't stop. Tady v této fázi, pokud přijde nějaká technická chyba jako kroky nebo dvoják, tak se nezastavuje a hraje se normálně dál, pokračuje se dál. Continue with steps like this. Okay, continue, and then step by step we will reduce the steps without dribbling. Toto je v pořádku na začátku hry a v průběhu té hry to budeme zpřísňovat, až se dostaneme na 3 minuty. 1 minute. No, boss. Change of status. Quick change of status. Rychle si mění obranu auto. Bounce. Yes, 1 point. 1. Continue. 2. Bude hrát oranžová. Okay. If the ball is out, change the team. Pokud se míč vyhodí ven z hřiště, tak se mění držet míč. Stop. The coach don't give solutions during this exercise. No tactical solution. Trenér by jim neměl radit, co mají dělat, a ti hráči by to měli na to přijít sami. Trenér by neměl vůbec only to observe. And if we will see, for example, if the space is adapted or not, or the rule is adapted or not, depending on the level. And then we will adapt. Yeah. Oni musí zjistit ti hráči, nebo musí se adaptovat na to prostředí, bez toho, aniž by ten trenér nějakým způsobem radil tady u této hry. Okay, exactly. So what we can observe, 2 or 3 players understand to anticipate to use the space. Můžeme si všimnout toho, že pouze 2 nebo 3 hráči běželi někam jinam, než kam běžel ten DAF, ten tunel. Need to understand step by step, not in 2 minutes, step by step. We see also the space perhaps is too small to have an easier bounce pass, so we can use with this. Vidíme, že ta branka je moc, že ty branky jsou moc malé. V tu chvíli můžeme přistoupit na to, že zvýšíme branky. The same. Stejné cvičení teďka. Bounce.
You can see now the space is a little bit better organized. Můžeme si všimnout, že ten prostor je lépe organizovaný, že ti hráči už se všichni nehodí za tím balonem. Without information of the coach. Bez informace od trenéra. Okay, 3 points and then. Do 3 bodů hraje. No, Konec. Ball on the white line. To put the ball on the white Myšlenka line. toho je, že ten balón se dá tady na bílou čáru. Yes. To put the ball on the white line. The gray in this, orange in this direction. We start in the middle to be the ball. Orange, take care of your ball. So you try to put the ball on the white, and you to stop it. You need to touch it. To touch. Takže vy se snažíte, vy máte tam tu stranu, bílí, vy máte tady tuto stranu, a vy se snažíte ten míč položit na tu bílou čáru, nebo dotknout se té bílé čáry, a vy se snažíte dotknout míčem tam té čáry. Touch it, touch it, touch. Dotkni se ho, dotkni se ho. Dotkni se ho. Okay, give the ball and go. V momentě, kdy se ten hráč, ten obránce dotkne útočníka, jenom dotkne, tak se nyní držení míče. No, sure, no foul. Bez No good. But, wait. Dejme ten balón. You can run with the ball, without steps, problems. Můžeme běžet s míčem bez závislosti na krocích. You can run, like this. But touch me. Immediately I lose the ball and have the ball. And it can go. Pass. Můžeme normálně přehrávat. Time? Call? Time? 1 minuta. Out. 6 minut. No foul. Bez faulu. No foul. Insist with this touchdown. Stop. Insist with this touchdown, worldwide small games. At first with this age category, no foul. Trvejte na tom, aby v této kategorii nedělali žádné fauly. When they are touched, immediately put the ball on the floor and touch the ball. Stačí ten dotek k tomu, aby jsme položili ten balón na zem. Go. Stop.
What you can observe, we have 3 levels in this group. 3 levels. Můžeme si všimnout toho, že máme 3 výkonnostní úrovně hráčů v této skupině. 4-5 players were playing very well with anticipation. 4 až 5 hráčů hrálo velice dobře s jejich zapojením. Good technique to receive, to catch a ball and to pass. Good technique. Mají výbornou techniku přijímání míčů a nahrávání míčů. Good technique. Also 1 or 2 good technique, very interesting. Velice dobrá technika, že to je velice zajímavé. Some other one, they understand the situation to use the space. Někteří rozumí té situaci k tomu, aby použili to místo, aby využívali volného prostoru. Wide and depth. And some other one have difficulties to understand to use the space and the technique, the rules, the adapted rule. Some other one. A pro někoho je obtížné pracovat s tím prostorem a přizpůsobit se těm aktuálním pravidlům, které teď hrajeme. Okay, try again. Znova. Sedněte si. Pass, pass. No. Pouze ty si sedí. Give back the ball. Sit down, pass. Přihraj. Sit down, pass. Pass. Sit down. No. Stop. Sit down and pass. Takže ten hráč se dostane balón, tak si musí sednout a potom, co si sedne, tak musí přihrát. The same rule to put the ball. A opět se snažíte dotknout tím míčem té protihráčové čáry. Sit down. Sit down. What you observe technically and depend on the coordination of some players. Můžete vidět, že technicky záleží na koordinaci různých hráčů. Sit down. Musíte si sednout, abyste přihráli. Okay, stop. Okay. If they want to drink some minutes, rest. Chtějí se napít? Tak se běžte napít. Budeme hrát. 2 teams. 2 týmy. 4 against 4. 4-4. 3 plus 1. 3 plus 1. And 3 plus 1 if we have enough.